Čego? Čego? Popravdě to dneska bude asi peklo s tím mluvením, protože poslední video, který jsme reálně natáčeli, tak bylo v půlce, ne? Půlka. Bylo na konci srpna, ne? Na konci, prostě malá morávka, enduro série. Víte, jak to všichni dopadlo, od té doby jsme neměli kameru na sobě, ty videa potom, co jste viděli, tak jsme stříhali, co jsme měli jako zásoby, ještě nějaký máme, ale nějak už se mi to nechce stříhat, když už to je rok zpátky točený třeba, ale asi to nastříháme. Máme ještě. tam ještě finále Ligure, jedno poslední, ne? 2 dny finále ještě Ligure. 2 dny. Aha, tak to asi už neuvidíte. A za 4 roku tam jedem znova, takže to se budu asi namíchám to s tím minulým rokem. No, takže jsme vlastně půl roku, jako jezdili jsme potom hodně na gravelu. Teď jsme jezdili na endurku jako mimo kameru, lehce. 2krát jsme byli na endurku. No, jsem byla nemocná, takže... Gravel jsme hlavně hrotili. Ty jsi jezdil? Já jsem hlavně hrotil gravel. A teď jsme vlastně po půl roce na Ofikot lokalitě, kterou jsme viděli na videu na YouTube od někoho. Pak jsem se to ještě ověřil na Facebooku u těch, co to stavějí. Jestli můžeme. Jestli můžeme, když je začátek března. Ty mě řekli, že jo, ale jsou tady popadaný nějaký stromy, takže ať jenom dáme pozor, že to pořežou ještě. A my jdeme na to. Začneme klasicky červeným a uvidíme, co nás tam čeká. Pak zkusíme ten černý. Tak jo, užijte si první letošní video a my jdeme na to. Čeho zatím? Let's go, první Ofikot trail letos. Hustý. Jdem na to. A první točeníčka, takže... Ale já to mám 1:1 zase, že? Máš, no. Do prdele. Klasika. Tak Dívejte se, takhle se přázejí profity. Tak. Přesně tak. Aspoň máte prostě jistotu, jaký tam máte kvalt. Jo, proč to vidíte? Tak jako víte, že jo? Tak. Zkusíme si dát nějakou kusovečku takhle na začátku sezóny. Jo, tady je ten strom, tak bacha asi. Jako je to drifting docela, no. Co to? Nějaký ovkembřík tady. To trošku slizký. Tak se takhle vždycky trošku bojím, že mi to někde uklouzne a půjdu. Okay. Dropík. Omlouvám se za ty brzdy, ale poděkujte Kubíkovi, ten to servisuje. Měsíčko tudy, asi červená, jo. Do prdele. Oh shit. Tak, to nebylo příjemné. Počkáme na Kubu. Yes, dobrý. Asi jo.
Bahno. Teď jsem si hezky zasrala pláště. Jinak. Dropík. Ty vole. Je to dneska docela jde, si myslím. Aha, stejně. Tady to chce větší rychlost a dopadnout až daleko. Wow, tak tady. Tak tady jsem nechtěl skočit do toho bahna. Tak nedá se sjet, očividně. Bashguard trošku pomohl. Jo. Kudy? Tudy? Tudy. Tady je nějaký pramen, takže asi vím, co bude Marké dělat dneska v noci, viď? Já až uvidím, co to s tebou dělá, tak si když tak natankuju příště. Ale vypadá to, že to je pitný. Takže jsme zpátky nahoře, asi po 20 minutách jsme to objeli po modrý, protože nejsme milovníci stoupacích trailů, sorry. A mohli jsme ho jednou zkusit. No, prý tam je nějaká parádní lávečka. Já bych ho jako jednou zkusila. Ale jako uvidíme, jestli to pojedeme, no, ale jsme radši jezdíme dolů. Tak jedem, černej na oči, jeď. No, tady na černý je hned výjezd. Aha, já myslel, že to pojede za tebou. Takže sviště, doufám, že jsme tam hnedka tamhle ten šutr. Ty vole. Aha, jako tudy. No tak. Tak tohle bylo docela drsný. Tady na začátku sezóny, takže tady to není odklizený. Snad teď jedu dobře. Další. No tak.
Tak konec. Máme to za sebou. První ofiko ježdění letošní sezóny, docela ještě na naslizlým, nevyhrabaným ještě. Takže mi to jako nesedlo dneska. Mě to bavilo. Jsou to parádní traily, trošku mi to připomíná klínský traily, který jsou ale širší a delší, viď? Taky ten výšlap nahoru stojí za to na těch klínských trailech. Mě to třeba ty klínský traily jako nepřipomíná vůbec, no. Mě jo. Ten červený, ten je hodně takový endurofloučko. Občas nějaký rockgardy tam jsou nepříjemný. Osvědčeno. Nějaký off-cambry, Marké tam prý párkrát někam jela, kam neměla. A pak vlastně na červeným jsou lávky, ty mají pletivá, což je super. To je dobrý, no. Jeden dropík tam je takovej do protisvahu, takže to vždycky nakope, když to nepřeskočíte až dál. Já si myslím, že jich tam je víc, jako ten dřevěný tam je takhle asi, no. A pak z těch lávek, kde tam skákat, z těch, co jsou přes ten potok, kde skákat. A nějaký kamenný dropíky tam jsou, když se tam jako najedeš. Takže jako když se to najede, tak úplně super, no. My jsme samozřejmě zase vyrazili pozdě, takže jsme stihli každý trail jednou, takže parádní. A černej ten byl jakoby hodně drsnější, veď? Jo, no. Já hlavně z toho mám, jak to prostě jdu na oči, tak já se bojím normálně, když je to na oči. A ještě jak to je takový jako oslizlý a já prostě nemám ráda tady ty jako kamenný věci úplně. Tam z toho náměstíčka ten off-camber v těch šutrech, to bylo docela drsný, no, když jsme do toho najeli úplně na poprví. Takže jsme to tam nějak jako zhrkali dolů, pak jsme se na konci ztratili ještě. jo, jak tam rozpadli ten strom. Za spadlým stromem, ale takže jako super lokalita takhle za městem, když to máte za barákem, tak si myslím, super, že to musí jít úplně jako mrda, navíc jo? Tady mají parádní občerstvovačku dole. Tak, dole nějaký pramen, nebo jak se to jmenuje. Nějaký pramen, no, takže to vám potom, když tak dáme na Instač, jestli to je pitný nebo ne, ale... Jestli jsme pak druhý den celý den seděli na záchodě, nebo jestli ne. Načepovali jsme si každý flašku a jako je fakt dobrá ta voda, no, takže vlastně můžete s jednou flaškou to tady objezdit a dole je občerstvovačka s vodou, což je taky jako určitě výhoda. A až se to tady vymete a odklidí se ty stromy jako na začátku sezóny, až se to ofiko otevře, tak si myslím, že úplně jako super, no. Se sem ještě otočíme někdy, no. Teď stoupací trail jsme nejeli. A to já jsem ho chtěla jít, jenomže Kubu prostě nedonutíte ten stoupák jet. To už jsem říkal na začátku, že úplně nemáme rádi stoupací traily, takže jsme to objížděli po modrý a cesta nahoru nějakých 20-25 minut. No, když telemery jako my, no. To je 25 minut jsme to jelo šlapali. No, takže podle mě takových 15 minut. Když tak šlapete, no, za 15 minut. No. Ale já úplně jako nejsem ještě úplně ve formě. Jsme po 3. letos na endurku, takže úplně nejsme ještě jakoby úplně zajetý, ještě něco nás jako překvapí, co by nás jako obvykle v sezóně už nepřekvapilo. No. Ale takže to se snad zlepší, no. Ještě taková vysraná jízda, no, tak se vám za to jako omlouvám. Úplně jak říkala Rastio, že prostě takhle na začátku sezóny nemůžete hned vlítnout do něčeho, jako a prostě musíte zpomalinku. Pomalu si zvykat na ten mozek zase zvyknout prostě na to, no. Že mám takové jako, jsem měl jako největší brutál, jako předevčírem asi na gravelu. Jo, to je taky funny story, no. Ale... takže to bylo dobrý, no. To vám někdy třeba řekne, my se někdy potkáme, tak vám to může povypadat jako 9, to asi nemá úplně smysl. Jo, no. Mějte se. Někdy zase, čeká. Čau.